Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát jsem si pro vás připravila zase něco z jídla. A tentokrát to budou naše tři nejoblíbenější snídaně, co většinou dělám o víkendu. Tak první recept bude na jednoduché lívance. Tak na lívance budeme potřebovat vajíčko, kypřící prášek, lžičku cukru, mlíko, dvě lžičky oleje a hladkou mouku. Bude klasická snídaně, co máme asi všichni rádi, vajíčka s chlebíkem a šunkou a sýrem. Vajíčka s chlebíkem a buď s máslem, s musem, s ajdemem, se šunkou a k tomu nakrájem nějakou zeleninku. Wafle ze špaldové mouky, ty jsou výborný, k tomu jsem ještě udělala malinový přeliv, takže se máte na co těšit. A jako poslední snídaní máme wafle ze špaldové mouky a budeme potřebovat 3 vajíčka, cukr, moučku, olej, špaldovou hladkou mouku, sůl, kypřící prášek a waflovač. Takže to tam taky patří. Těsto smícháme dohromady a tady máme zvlášť ušlehaný bílky ze 3 vajíček a to pak smícháme potom, co smícháme to těsto. A je to hotovo. Budeme potřebovat mražené maliny a trošku jsem tam dala 3 cukr, aby to skaramelizovalo a pustilo tu šťávu. Doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dole na YouTube. A budu ráda, když si jakoukoliv snídaní z toho uděláte, nebo mi dáte recept na vaše oblíbené snídaně a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!